červený praporek startéra nahoře. A bylo odstartováno. Tak jestli máte nějakého svého favorita, tak určitě můžete fandit. Vypadá to, že Fénix s Lindou Bartošovou při bariéře jde na vedoucí pozici. Dále tam popředí Dark Orion, Chocolate a Max. Následuje Ostwin. A v tuto chvíli Fénix stále na první pozici. Dark Orion, Chocolate. Dark Orion, Chocolate, nakonec to bude. Dark Orion, Chocolate, Fénix a Kitty. Max, Cíli, Kubík. A ještě čekáme na posledního účastníka, který tam zaváhal na místě startu, odstartoval daleko za ostatními, Ostwin s Klaudií Vargovou. Ostwin v Cíli. Prosím, pozor, máme tady služební hlášení, žádáme službu konajícího veterináře, aby se dostavil ke stájím. Ještě do... nebo k cílové věži. Poprosíme službu konajícího veterináře k cílové věži. Děkujeme. Už vyplácí. Já si to dělám.